Ahoj, ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, obzvláště ty, které baví koleje, mašinky. Jsem tady s dalším dílem úžasné hry SimRail, The Railway Simulator, kterou vlastně testujeme v předběžném přístupu. No a dneska si to dáme na mulťáku s tím, že psali jste mi, bylo zde přání jet s konkrétní mašinkou a s nákladem. Takže hned tedy si najdeme našeho dragona, kterým pojedeme. Takže dáme si nákladní, vybereme dragona. No a já doufám, že vy, kteří jste si o dragona psali, že budete spokojeni. Vy ostatní, že se rádi podíváte, protože s dragonem jsme na tom streamu příliš dlouho nejeli. Já najdu nějaký ucházející scénář. Tohle by mohlo být ono, hodinovka. Jedeme teda na polském serveru, protože to natáčím pozdě večer, takže na tom našem českém by byla tma, ale stejně tu trasu, jak jede ten dragon s tím nákladem, tak málo kdy se stane, že se dostanete do stanice s dispečerem, takže si myslím, že to vůbec nevadí. No výborně, tak už sedíme v mašince, takže si to převezmeme. A rychle se zorientujeme. Tady kolega naproti. No, nás teda čeká co? Jaršověc. Nestavíme tam. Máme 75 a máme volno. Takže víceméně převzato v dobrý okamžik, teď jsem zapomněl zahoukat, takže nám to možná strhne nějaký body. A nebo to nebylo pro nás, nevím, nebo jo, jo, bylo, bylo. Já jsem prošvih. No, ty houkačky sem tam prošvihneme, protože samozřejmě se chci věnovat i tomu vám to správně hezky natočit, to video. Chci tam dneska hodit i nějaké pohledy zvenčí a v tu dobu samozřejmě na tu zdačku nevidím, takže sem tam určitě nějaké to pískání vynecháme. Nicméně to nejdůležitější je neprojet nějakou návěs stůj, takže tomu se budu snažit dneska vyhnout. Tak, tady se podívejte na dragonka, kterým dneska jedeme. Vezeme opět tedy nákladní vagonky. Tyhle vezeme k naložení, takže ty jsou prázdné. No a máme pořád tu 75. Takhle krásná kamera třeba ještě z boku. A ještě jedna ze zadu, jestli ji najdu, ano, tato. Tak jako to, to je takový už jenom doplněk, tady to není žádná úžasná nádhera. Tak, pojďme zpátky do kabiny. A ještě se tady mrknu, ten tempomat máme nastavený, to je dobré. No a využiju teda začátku videa k tomu, že vám chci velmi poděkovat za to, jak sledujete videa ze SimRailu, lajkujete, komentujete, takže díky moc, jsem rád, že vás videa baví, že vás to baví, přestože v podstatě víceméně v těch videích je to pořád to stejné dokola, tak jako prostě u řízení vlaků nebo jakýchkoliv jiných dopravních vozidel. Takže já jsem rád, že se díváte, no a pokud bude nadále zájem trvat, tak já budu točit, i když nemáme ještě plnou hru. Věřím, že budou přibývat ať už další lokomotivy, tak další tratě, protože údajně vývojáři mají v plánu ve hře mít celé Polsko, takže těch tratí bude asi celkem dost, máme se tedy na co těšit. No a je docela možné, že se dočkáme v blízké budoucnosti i nějaké té trasy k nám do České republiky. Já se jenom podívám, ano, opravdu nezastavujeme a tam jste mohli vidět, i kam jedeme. Nicméně scénář nebude asi úplně do té
konečné stanice. Tak jenom se vrátím k tomu, že se možná v budoucnu dočkáme i trasy do České republiky a v rámci České republiky, protože v hratelnost nebo v tom, kolik chodí hráčů na servery, tak to chci říct, ten český je hned na třetím místě. Takže si samozřejmě polští vývojáři všimli zájmu ze strany českých a slovenských hráčů, protože i spousta slovenských hráčů hraje na českém serveru. A tím pádem se můžeme dočkat nějaké té trasy. Já věřím, že taky v budoucnu třeba i komunita vláčkařů, kteří dělají různé tratě do stávajících simulátorů, že třeba začnou tvořit i sem do Simrailu. Tak teďka jsem to neprošvih. Takže uvidíme, čeho se dočkáme, jak to bude. No a uvidíme, jakým tempem teďka v tom předběžném přístupu budou přibývat nové lokomotivy a ty nové tratě. Tak, zatím je to pohodová jízda, ale vidím, že máme 50 za chvíli, takže budeme to muset stáhnout. Možná jsem to měl stahovat teda dříve, no měl, teď už to asi úplně do té 50 nedobrzdím. Musím si to hlídat trošku. No a jak se nic dlouho nedělo, tak člověk tak nějak poleví v té pozornosti. Tak, a tam to bude ještě hustší za 3,7 km, dokonce jenom 20. To pojedeme asi přes nějaký ten přejezd horší kvality. Tak, myslím, že pokud tu jsme ani žádnou nedostali, že se to nakonec podařilo stáhnout. Nesledoval jsem ten levý horní roh, ale myslím si, že podvědomně bych tam tu červenou, která nám odečítá body, zahlédl. Takže by to určitě bylo zaznamenáno z mé strany, ale možná, že ne, a zaznamenali jste to jenom vy. Tak tady už máme zase 75, takže pojďme zase přidat. No a hlavně si musím hlídat tu 20, tam budu muset z té 75 přece jenom začít brzdit dřív. Já totiž, pokud to nebude vyloženě nutné, tak budu brzdit tím omezovačem. A jedině pokud to bude vyloženě potřeba, tak potom samozřejmě sáhnu do té vzduchové brzdy a budeme brzdit brzdou pořádně. Což se samozřejmě může stát v okamžiku právě, kdy se brzdí do tak nízké rychlosti z nějaké vyšší, takže uvidíme, otestujeme si to, jak to z té 75 do té 20 tady s tím dragonem půjde. A vidíte i krásné okolí, panáčky, přejezdy, stanice, nádhera. Teda zpátky do kabiny. No a budeme teďka už chystat se na tu 20. Já teda nemám ten odhad, jako jak moc dopředu budeme potřebovat. Takže vyzkoušíme to stáhnout někde kolem toho kilometru před, a pokud to nebude stačit, tak příště to trošičku začneme přibržďovat dříve. Já zkouším takový postupný teďka styl brzdění, že si to hodím na 50 a pak budu brzdit z té 50, aby to bylo takové pozvolnější. Příště, až nás ta 20 bude čekat, tak můžu zkusit zase nějaký jiný způsob přibržďování. Ono samozřejmě tím, že střídám ty lokomotivy a zase nemám tolik času, abych denně na tom hrál
třeba 3-4 hodiny, tak do té doby, než se zase dostanu k tomu Dragonovi, tak vystřídám jiné lokomotivy, tím pádem na to zapomenu a dostanu se k němu třeba za 3 týdny v reálném čase. Takže z tohoto pohledu je to trošku těžší, než kdybych se věnoval opravdu jenom tomu Simrailu. Tam už bych si asi pak i ty jednotlivé mašinky pamatoval. A zase nechci úplně jezdit jenom jedním typem, protože tím, že vám z toho chci přinášet ty videa, tak samozřejmě by to pak byla nuda. Všechno to jezdit stejnou lokomotivou. Jakože ani teď to nejde všechno stejnou, že jo, když člověk chce třeba nějakým tím osobáčkem. No, já to zkusím teda ještě, no, to už asi nestihnu úplně do té 20ky dobrzdit. No, ale jo, tak tím, že jsem to tam dal naplno, tak nakonec to proběhlo bez pokuty, nakonec jsme se tam vešli do nějakých 25-24 km, čili do nějaké takové té povolené tolerance. No a teďka pojedeme zase zpátky na těch 75 a uvidíme, co to stojí, no, je to za 3 km, to se ještě samozřejmě může změnit. Tak. Živák, no a 29 km, tak uvidíme. Ono to odpovídá, že je to před tím Volbromem. Takže to bude asi vjezdové návěstí. Tak, teď se to trošku kouslo, ale dobrý, už to zase jede. Scénář by měl být na hodinu, takže takový nějaký plán by byl, že to rozdělím na dvě videa, to znamená dneska první část, zhruba půl hodiny, dokončení příště. Pokud se samozřejmě nestane něco nepředpokládaného, to znamená třeba nás neukončí server, internet, elektřina, nebo třeba nějaký z dispečeru. I když tady, jak říkám, tady ne, protože na této trati nejedeme těmi dispečerskými stanovišti a vidíte, už tam máme povolení s výstrahou, takže je to dobré. Nebudeme muset brzdit, jenom si musíme dát pozor, co bude následovat. Volbronem máme opět jenom průjezd, takže nic složitého, no vidíte, není tam ani značka, ani dva časy. To znamená, že opravdu jenom projíždíme. Tak, máme tam volno, ale vidíte, že 3,5 km nás čeká zase 40, zase další omezení. No a jak jsem říkal, pohledy zvenku způsobují to, že teda nezapískáme úplně tam, kde bychom měli, ale ta srážka za to není nějak dramatická, to je 10 bodů, to se jako dá přežít. No a zase vidíme krásné baráčky v okolí tratě. Počasí máme takové jakože oblačno. Ze začátku, jak jsme jeli, tak podle toho odrazu v té lokomotivě ještě bylo nějaký polojasno. Tak, přejezd. Tady sice značka není, ale já ještě preventivně před tím přejezdem houkám. No a musíme pohlídat teda tu 40. Tady máme ten průjezd. A čeká nás teda ježovka. Jinak ze 70 na tu 40 to není až takový velký skok, takže já tam patrně
zkusím přibržďovat o něco později. A jinak vás, vláčkaře, zvu taky na svůj Twitch účet, protože budu streamovat i na Twitchi, hlavně teda hry, které jsem mýval na kanálu v minulosti nebo v současnosti, ale chystám se, že bych tam sem tam dal i Simrail. Nevím, jak třeba na Twitchi hodně často je streamován Simrail, takže vyzkouším jeden stream. Možná už proběhl v době, kdy vydávám toto video. S tím pendolínem tam mám v plánu. No a uvidím podle toho, jaký o to bude zájem, jestli se mi tam někdo objeví. Tak co? Zvládneme to na tu 40 takhle pěkně. Vypadá to nadějně. No, tak skoro jak profík, co říkáte? Ale jinak, co se Simrailu týče, primárně vám budu dávat videa tady na YouTube. Taky kvůli tomu přejezdu, protože to streamování je trošku složitější záležitost. A protože budu teďka vlastně na tom streamu, nebo jak říkám, už možná proběhl, tak streamovat to pendolino, kde se mi nenahrál mikrofon, tak vlastně to využiju na takovou zkoušku, že to bude stream, kdy to budu pouštět. Budu k tomu vlastně komentovat, ale budu mít tím pádem možnost se více soustředit na chat a více povídat, takže mám tam ještě vlastně 2 hodiny toho pendolína. To znamená, že hodinu bych dal na Twitchi a dokončení dám potom tady na YouTubeku. Takže ani vy, kteří třeba Twitch nemusíte, o nic nepřijdete, to dokončení bude tady na YouTubeu se stejným modelem, tedy dodatečný komentář a možnost se věnovat chatu. Tak, máme zase 75, takže pojďme si to na ní dotáhnout, protože nemáme teďka v dohledné době žádné omezení. 5 kilometrů před sebou máme volno. Ale jinak jsme předjetí, máme velký náskok časový, takže není potřeba to někam úplně jakože hnát. Ono se vám pak často stane, obzvláště když se jede takhle třeba s tím nákladňákem, že když jste předjetí moc, tak sice dostáváte tím pádem třeba více volno, ale taky se vám naopak může stát, že potom někde stvrdnete. Třeba 10 minut, protože jste předjetí třeba 15. A úplně tam s váma třeba nepočítali, že tam zrovna přijedete o 4 hodiny dřív, takže může se to stát. Na druhou stranu, jakoby laicky si myslím, že zpoždění u nákladního vlaku není úplně taková v úvozovkách tragédie, není to tak důležité, jak u toho osobního vlaku. Většinou ta rezerva toho času, kdy se čeká na ten náklad, tak je dostatečně velká. Tak, projedeme tedy Ježovkou. Tady nemáme zastavovat, takže čistě průjezd. No a stále máme volno, ale už se nám ukazuje nějaké snížení rychlosti. No, traťovka 70, ta bude pro nás samozřejmě platit, ale je to jenom 5 kilometrů oproti současné rychlosti, takže
si myslím, žádný velký problém to nebude. Tak, projeli jsme stanicí. Stanicí Ježovka a čeká nás Gajovka. Tam také máme pouze průjezd v Gajovce. A to volno, to návěstí vypadá, že je přímo v té Gajovce a 70 km hodině plus minus bude také někde v té Gajovce. Takže všechno se nám to směřuje do toho nejbližšího bodu. A co to je? APD, Automatic Point Driver? Nebo je to APO? Těžko říct, co to znamená ta zkratka. Každopádně, tady máme přejezd. No, 1,6 km, takže za chviličku. A 30 zase bude za 3 km. Tak, přemýšlím, jestli jsem vám ještě něco nechtěl říct, nebo se vás naopak na něco zeptat. Ale nevím, aktuálně mi nic nenapadá, nic jsem si nenapsal, což samozřejmě je chyba, pokud bych chtěl něco důležitého, tak takhle na to zapomenu, když se soustředím na komentář a na jízdu. Tak, takže stáhneme si to k 70. No a ta 30 tam zase bude krátce, to bude zase jenom přes nějaký ten přejezd. A pak nás čeká char něco, tam taky nemáme zastavovat. Z tohoto pohledu je to tedy pohodička, ale z druhého pohledu já se to potřebuji naučit, to stavění s tím nákladňákem, protože zatím to vždycky projedu. Jednou jedinkrát se mi povedlo, že jsem zastavil před návěstím, patrně to bylo před autoblokem. Ale trošku náhoda, protože tím, že tam bylo stůj, tak samozřejmě je to zastavit donutilo. Ale v okamžiku, kdy teda by to tam nebylo, tak bych to určitě zase projel. Takže tohle já ještě musím natrénovat. Tak, projeli jsme nebo projíždíme Gajovkou. Já už to stahuju, protože nás čeká ta 30. A za 3 km máme zatím stůj. Tak, já myslím, že na tu 30 nám to krásně dobrzdí. Musím říct, že s tím Dragonem se jede dobře. To už taková ta kombinace té modernější lokomotivy. Takže dá se už tady využívat tempomat. A je to daleko pohodlnější jízda než s tím Traxem, ale ten Trax údajně ještě není úplně dokonale udělaný a vyladěný, takže třeba v plné verzi hry si i toho Trax se oblíbíme, uvidíme. Zatím se do něj nehrnu tedy. No a krásně jsme to stáhli na tu 30, přesně tam, kde ji potřebujeme mít, takže paráda. A
typuju si, že tady za přejezdem 30 skončí a pojedem na tu 70. Tohle jsou nějaké ty starší přejezdy, které jsou v horším stavu a proto tady je tady to omezení 40, 30 a místy někde dokonce i 20. No ale zřejmě to nebude tento případ, protože vidím tu 70 až za 1,7 km. Takže to vypadá, že teďka si té 30 trochu užijeme. Ale i to patří samozřejmě k řízení lokomotiv a nejenom nákladních souprav, ale i v osobáčku se vám to může stát. Zvláště pokud bychom měli nějakou regionální trať, tak bychom jeli vlastně po stejné cestě, po stejné koleji. No a vidíte, že zase je tam 30, takže já si myslím, že z té 30 se ani nepohneme. Uvidíme, co to stojí za ty 2 kilometry. Kolik máme nahráto? Nějakých 26 minut, takže uvidíme, projedeme ještě, nebo projedeme, nechci projet stůj, ale dojedeme. Dojedeme si k tomu stůj, pokud tam dostaneme dopředu povolení, že můžeme jet s nějakou tou výstrahou, tak bych se s vámi rozloučil tam, při tom průjezdu. A nechali bychom si dokončení na další díl, kde by to byla opět zhruba ta půl hodinka. Zatím jsme nikde vyloženě nestáli dlouho. Já mám pocit, že dokonce od začátku videa, že jsme vůbec nikde nestáli. Tady na tu 70 já to rozjíždět nebudu, protože vidíte, za půl kilometru 30, takže já už to na 70 nebudu honit. Takže jenom jsem tím chtěl říct, že samozřejmě pokud bychom stáli někde na stůj, tak by ten čas toho videa byl pak o to delší, protože ten scénář podle mě nepočítá se stáním na stůj. Délka toho scénáře. Aspoň teda zpoždění se tam nepočítá, takže si myslím, že ani z této opačné strany stůj, že taky se nepočítá. Tak, na 30 se v pohodě dostaneme. A stůj je tam pořád, takže zatím to nevypadá, že bychom měli dostat průjezd. A, tak pozor. Máme tam 40. Takže můžeme projet. 40 si nastavíme po té, co skončí tady těch 30. Takže se zrychlíme o 10 km v hodině, ale tak lepší než stát někde na stůj. Takže pořád je lepší, pokud nám dispečer povolí ten průjezd, byť s omezenou rychlostí. Tak, tady máme kolegu. Veze velmi podobný náklad. No a nás čeká už ta 40. A zase se to kouslo. Dobrý, tak co bude mít dál? A opět stůj.
Tak tady je to trochu zajímavější. A pozor, to je celkem blízko teda, to je kilometr. Tak uvidíme. Já možná zkusím zavolat dispečerovi. Jestli náhodou nám to nepomůže, ale zatím tady na tomto serveru ty ajíčka jsou nastavené, takže vám to tam házejí sami, takže... Já si myslím, že tím by to být nemělo. Aha, to vypadá, že to je nějaká stanice. Nějakou, kterou ani nemáme v tom, v cestáku, nebo jak se tomu říká. V tím řádu. Nevypadá to. Vypadá to, že tady si opravdu zastavíme. A zřejmě budeme muset něčemu dávat přednost. Jakože když jedete s nákladem, tak samozřejmě dáváte většině vlaků přednost vy. Sem tam se stane, že dostanete přednost s nákladem, ale to je minimálně. A ozvláště ne teď, když jsme předjetí, protože samozřejmě jsme tu dřív, než bychom tu být měli. Tak, pojďme si to potáhnout k tomu návěstí a zastavíme. No a já myslím, že teda už máme 32 minut nahraných, takže si myslím, že je to ten správný okamžik pro ukončení dnešního videa, že se příště potkáme zase tady na tom stůj a budeme odtud pokračovat dál. Já vám tedy děkuji za zhlédnutí videa. Budu rád, pokud dáte pod video like, připojíte komentář, sdílejte videa, ať se jednak dozví další diváci, kteří mají zájem o mašinky, že je tady nějaký kanál, který natáčí videa a třeba dá odběr a dostaneme se dříve k soutěži, nebo aby jsme se vůbec k ní dostali, tak je potřeba splnění té podmínky 1000 odběratelů k výročí kanálu. Takže uvidíme. Tak pohledem tady na naši soupravičkou, kterou jsme dneska jeli, se s vámi budu loučit, popřeju vám, ať vás také hraní Simrailu baví, tak jako baví mě, ať vás baví mé videa, no a budu se s váma těšit, ať už na nějakém streamu, anebo zase tady u videa s Dragonem. Ahoj!